Look Back je manga, kterou by si měl každý přečíst. Tohle video bude takový trošku random, budu tady žbleptat, budu tady kecat random věci o téhle sérii, o téhle manze, o tomhle autorovi, nemám vůbec připravený žádný scénář. Look Back je hodně zajímavá série, je od autora Tatsuki Fujimoto, což je autor Chainsaw Mana. Prostě je to Ultimate Chat Mangaka. A musím říct, že wow, tahle série mě actually zaujala, je to hodně dobrý one shot, takže určitě byste si ji měli přečíst. Tohle video bylo nějaký kratoučký, jenom chci prostě o téhle manze si něco říct, něco svého, prostě jak, co mě na tom zaujalo a proč mě to zaujalo vlastně. Docela mi přijde insane, až trošku šílený, jak Fujimoto zvládá vydávat one shot a zároveň pracuje na Chainsaw Man Part 2. Taky si myslím, že tohle je jenom jeden z mála one shotů, který Fujimoto má někde schovaný na nějaký hromadě. A vždycky si řeknou, hele, tady ten one shot, ten vypadá dobře, ten ti publikujem, jo, a stane se z toho mega hit. Na My Anime Listu je tenhle one shot hodnocený jakoby 110. manga, 110. nejlepší manga, což je úplně insane. Jedná se o one shot, takže pro mě je úplně šílený. A jo, myslím si, že tenhle one shot je fakt skvělej a každý by si ho měl přečíst. Příběh je o Fujino, která je ve 4. třídě a ráda kreslí mangu pro školní noviny. Pak tady máme druhou holčinu a ta se jmenuje Kyomoto. Ta taky kreslí mangu pro školní noviny a je vidět, že Fujino dost na ní žárlí, protože její kresba je daleko lepší a vypadá daleko lépe. Jednoho dne se Fujino rozhodne, že do mangy dá všechno a bude kreslit všude, kde se dá. Kamarádi se jí za to smějí a říkají, že až s mangou přestane, jinak ji všichni opustí. Fujino i přesto všechno dál kreslí a přichází den, kdy vychází další noviny a je vidět, že prostě Fujino se s Kyomoto nemůže srovnávat. Fujino tady přestane s mangou úplně a zaměřuje se prostě na své kamarády a na ostatní aktivity. Fujino, jakožto další mangaka ve škole, prostě takový rival, dostává od učitele nebo od ředitele úkol, aby Kyomoto odnesla vysvědčení. Dostaví se k jejímu baráku a tam vidí nespočet prostě všude samý manga stránky, hotový mangy, finish mangy a zarazí se před dveřmi, což je asi Fujimotova věc, prostě dveře, halo. A zazví se před dveřmi a se všude kouká na tu hromadu těch mang, to je tady úplně úžasná stránka, prostě líbí se mi to strašně insane. Fujino potom na kousek papíru nakreslí kratoučkej one shot a pošle ho Kyomoto pod dveřmi. A Kyomoto si toho všimne a vyrazí za ní a ptá si, proč přestala kreslit mangu, že si strašně užívala její série. A takhle vlastně začne jejich společný kamarádství. Začnou vlastně spolu kreslit mangu. Mangu spolu kreslí tak dlouho, až se jedna z jejich sérií dostává do magazínu. Odtud vlastně začíná jejich manga kariéra a následuje publikování jejich krátkých příběhů. Jednoho dne Kyomoto přijde s tím, že chce jít na uměleckou školu a že prostě nemůže dál pokračovat v manze a takhle se vlastně rozdělují jejich cesty. Fujino se stane úspěšnou manga autorkou, má publikovanou sérii, která úplně nevím, jak se jmenuje, ale je to docela dost dobrá reference na Chainsaw Man a vlastně je to o žralokovi, který je asi nějaký fucking badass, úplně teď si nedokážu vzpomenout, o čem to bylo. A Kyomoto se dost dobře daří na té škole, kreslí dost dobrá reference, je tam s těma dveřma, co kreslil Fujimoto v Chainsaw Manovi. Takže to se mi hodně líbí. Jednoho dne ve zprávách se Fujino dozvídá, že ta škola, kam chodila Kyomoto, byla napadená útočníkem a Kyomoto zemřela. Fujino si začíná vidět všechny veškerý flashbacky, co vlastně zažila s Kyomoto. Fujino se vlastně vrací na místo, kde začalo jejich přátelství. A vzpomíná si, jak Kyomoto poslala ten one shot a říká si, co všechno mohlo být jinak a Kyomoto mohla být stále naživu. Strašně krásný story, strašně krásně nakreslený. Strašně moc se mi to líbilo, je to úplně úžasný. Strašně se mi líbí, jak to bylo nakreslený, prostě ty panely, všechno. Je vidět, že Fujimoto je prostě ultimate chat mangaka a že on opravdu tu mangu miluje. A trošku mi to přišlo, že by to jakoby tahle série byla o Fujimotovi a jeho
lásce k manze. Prostě dost mi to takhle přišlo a musím říct, že tuhle mangu si opravdu musíte přečíst. Prostě ta kresba, jak tam Fujino je v dešti a prostě tancuje, je úplně pro mě topovka, prostě opravdu. Myslím si, že Fujimoto je jeden z nejlepších autorů, který ho teď momentálně máme. A jsem zvědavej, co vyjde dál. Máme Chainsaw Man Part 2 a určitě si myslím, že Fujimoto má někde schovaný nějaký další one-shoty, že má někde určitě tu hromadu, jak jsem říkal na začátku, a jenom random prostě vytahuje, co by se mohlo publikovat, a editor mu řekne, OK, tohle je fire, tohle publikujem, pojď to publikovat. OK, to je asi z tohohle videa všechno, bylo to tohle moje prostě takový random mluvení, vůbec jsem měl připravený scénář, všechno jsem tál nějak z hlavy. Opravdu tuhle série doporučuji, je to krásný story prostě o lásce k manze, o přátelství, o manze, o lásce prostě tomuhle průmyslu, k tomuhle žánru prostě zábavy a všechno kolem toho. Prostě určitě bych tuhle sérii doporučil každému, kdo má rád mangu. Nebudete toho litovat, strašně prostě nedokážu tenhle one shot vychválit. Je to jednodílná manga a tuhle mangu si můžete přečíst na aplikaci Manga Plus od Shueisha. Můžete si ji stáhnout do telefonu a můžete si tohle přečíst. Tenhle one shot jenom mohu doporučit. To je z tohle videa všechno, ani nemám zaplou kameru, jak jste si mohli všechno po celý dobu videa, prostě random mě napadly tyhle myšlenky, tak jsem se chtěl o tom někomu říct, prostě o tom někomu povědět. A jo, já jsem Jacober a to je z tohle videa všechno. Díky, čágo.